Takže já vás vítám u mého třetího gameplaye Metin 2. Omluvte mě za ten minulý lag. Fuck, oh my god, OMG. Volala mi babička. Strašně se omlouvám a já to video přes můj pitomý počítač. Tak už to nemůžu počítač, pardon. Pitomý mobil nemůžu prostě upravit, takže proto se nám to minule tak seklo, protože mi volala babička na Lvovi, prostě. Od mě tady jsou nějaké schopnosti, já už mám zaříkávač koní, na úrovni asi 2, ale musím jít až 5. Takovýhle asi chci koupit koně. První věc. Downloady vymazaný. Ježiš, kam jdou, pardon. Downloady a lagy. Downloady, lagy. Všechno je komplet vymazaný. Tak lagy nejsou vymazaný, no, bohužel. Tak. Ale my jsme se mohli podívat na nějaké místo. Že jo? No mohli, no. Takže, ježiši. Hned se jdeme podívat. Napište mi do komentářů, jestli se vám toto video líbí, ale asi ne. Protože já ho přes mobil sdílet moc nechci dalším, protože mám Wi-Fi a Androida na mobilu. Tam musí teda spálit, medvěd, bacha. Tam musí teda spálit kalorii, když takhle pořád běží. Medvíďatka a tygři do prčic, ty vás vždycky sežerou. Tak, jdeme sem za tygrem. Příští čas by mohla být taková bojová, ale jestli chcete vidět souboj teď živě, tak vám ho ukážu. Fakt souboj úplně krutej. A hned jsem mrtvá. Souboj, no tak když ten tygr měl level. Tak. Ten tygr měl level 18 a proto jsem ho nemohla ani pokořit, když mám teprve level. Do prdele. Do prdele. Vidíte, a už jsem mrtvá, protože nějaký tygr se naštve a je po mně. Tak co je? Tak a já ty tygry nechám bejt. Ale mohli jsme se teleportovat, že jo? Co to je? Co to? Teleport! Teda, do prčic. Jak to, že mě zabili? Oh my god, já to musím stopnout, no. Tak tohle musíte vidět, protože mě tady ty tygři začaly žrát z ničeho nic. A hrozně mě to naštvalo. A teď rychle já zdrhám. Ale já chci do portálu. No, a je po mně. Mě zabijou a ještě se k tomu přijde nějaká ženská. Tak co je? No tak koukejte, já půjdu někam pryč. A hned mě zabijou. Nesnáší mě.
Tak, a rychle pryč. Totálně pryč. Možná bychom se... Co je? Bože, já to stopuju. Ty kreténi. Taková chudinka. No a za chvilku jsem zase zpátky a ještě downloady vymažu. Nová načítací obrazovka ta byla... Cože? Já nechci být kluk. Co je? Bože. Už jsem se lekla, že jsem kluk. Ale možná, že bychom s tím klukem. Ale to je ten, co se byl na tom lovu, co jsem dělala v druhé části mimo gameplay. Sorry, že s tím tak hejbu, protože já to držím jednou rukou, nemám stoják. No ale to je jedno. Strážce města, můžeme se na něco zeptat? Co děláš? Tak do komentářů mi ještě napište, jestli to chcete, abych vám to četla, jenže já si to teď nechci číst, nebo můžu vám to přečíst, dobře. Strážce vesnice. Tvůj zájem je chvályhodný, máme tady myš, ale proč si nenazbírat více zkušeností, přijď znovu, až si dostaneš na vyšší úroveň. Já mám teprve úroveň 1 a to už tu hru hraju docela tak 3 dny. Lagy a downloady. Tamhle jsou nějaký kluci. A tamhle... Ale mohli bychom si toho... Hele, to je šaman. Tady ten, co je vedle mě. Tady ten. To je šaman. A já jsem ninja. Můj inventář. Jinak vypadám takhle. A s oblečením vypadám takhle. Jejsp. To oblečení tak není hrozný, kámoš, jak jakože jo. Vakovi, který mu svítí oči. OMG. Až sakra, jsem ho nestihla. Nehezký ten kluk. Ne, jakože bych nějakýho chtěla, hele. Můžeme se zeptat, pardon. Můžeme se zeptat strážců toho. Hostě. Tak kde se naprčit? Tady. Jestli nenašli zkušenějšího vojáka. Tak. Hledám zkušenějšího vojáka. Tak, máme zkušenějšího vojáka. Budu mít splněný úkol a vyšší úroveň. OMG. Já to stopnu, než ho najdu. Jestli vám to vadí nebude, musím končit. Uvidíme se možná příště, protože je čtvrtek. Možná, že se to na YouTube dostane tak sobotu, možná už v pátek večer. Nejsem si jistá, ale určitě jo. Když tak mi pište do komentářů, jestli se vám video líbí. Jestli ne, tak mi to napište a přestanu dělat. Tak čauky.